GG, Alkané, GG. Če jdeme na Karo online, běžte mu napsat, ať nainstaluje tuto videohru. Běžte napsat Herdinovi, že by měl zahrát tuto videohru. Potřebuju soka, který ze mě vymáčkne, to nejlepší. Víš, Vojtas, nejsi jako ostatní. Spadl jsi zadarmo. Takhle jsi mohl skočit do McDonaldu. Ne. Monika vzkazuje, jestli máš zahrát Punch Club 2. No, tam jdeš rakety, kamaráde. Až když to ty dohraješ, tak to bude trend na Twitchi. Kde ještě? Pavel nemá ještě 300, ani 300 metrů v betonu. Počkej, jako v té první mapě Pavel nemá ještě ani 300 metrů. Vyloženě do 300 metrů je to nic za první mapa. 300 metrů dám za ani ne 15 minut. Až od 300 metrů je ta první mapa těžká. Druhá mapa je na od začátku do konce. Chat, OK, mám nový pravidlo pro média share. Jestli zpěvačka zní jako, že je 10, tak to nechci slyšet. Podle loru je ale 2000. Vole loru, mi to je uprdele, kámo. Myslíš si, že Saul Goodman by tě vysekal, ty vole, u soudu jenom protože někde bylo napsaný podle loru? Ale má trojky kozy. Jo, what the fuck, chat? Melka říkala, že to nejdřív máš dohrát a pak ho nominovat. Dobře, ale ty tady jsou zábavnější, když to hrajou současně dva streameři, chápeš? Se můžeš jít smát tomu, kdo je níž. Ta společná šikana je to, co dělá z toho bratrský zážitek. Za tyhle songy může taky Oppenheimer vlastně. Ever. To měla být ta finální část filmu. Následky prostě, který to mělo na Japonsko. Já to píchám. Co to je za... Proč se odrazil takhle? Proč se odrazil takhle? Boing, boing, boing. Proč to zpívá Pikachu? Pěkná sračka, song. Je tomu tak. Medio sharey moje se pyšnily primárně tím, že sem chodili lidé, kteří měli vytříbený hudební vkus. Byl tady Mozart každý skurvený den. Bro, proč mě to odpaluje? Fuck off. Tak, pojď. Já už nechci. Čest, to mi děláte schválně, to se doslova za trest, že jo? Do píči sem. Oh, what's this? Some of them watch some hentai. Some of them want some of that ubay. Some of them wanna ubay. Bro. Uvědomujete si, že já jsem vyloženě už tak 14 dní si nesáhnu na svůj penis, takže vyloženě tyhle ty songy
Já jako s tím mám, já si mám reálně jako osobní problém, já si mám kurva problém, že jestli po tomhle tom streamu skončím na anime, tak je to doslova na vás, kokoti. Rozumíme si, Chen? Já bych ty AI covery zakázal, ale je to akorát kurvení dobrých songů. Přesně tak. Internet se primárně musí cenzurovat. Moc! Zabanujte všechno, co obsahuje AI covery. Čau, zas musím se ptat, co to je za debilní módu, ty AI songy, to snad posílá jenom čuráci kundičky! Tvoje máma je dcerou tvojí babičky. To jsi neřekl. A to posílá jenom děti. Kámo, to je nějaká nová pasta? Nenapsal to ten stejný, co napsal kdysi, co napsal pár let zpátky tu legendární pastu. OK. Co je kurva špatně? OK, co se kurva stalo? Od té doby, co je tu ten vymrdaný emotikon s paleckýma brejlema, tak je všechno špatně. Byla moje oblíbená pasta, co tady vznikla reálně. Ta byla prostě absolutně skvělá. Tím, že opravdu to nebylo jako... Ona byla dobrá kvůli tomu, že ten cápek jí prostě fakt jako nevytvářel jako pastu na sílu. Hraš to 2 hodiny a stále jsi na začátku. Makinko, tobě je 20 a jsi furt u rodičů. Jakoby, chápeš to, že já vlastně jakoby se ti snažím, ty vole, jemně naznačit na místě, který si považoval za zábavu a svůj safe space. To, že ty jsi na tom úplně kurva stejně, akorát, že ty vole se nebavíme o 6-eurový videohře, ale o tom životě. Tobě je 26 a máš malý péro. Ne! Můj penis je více než dostačující. Můj penis má... Podle mě 16,5 cm, ale hejteři říkají, že to je jenom 15. Ty výbové zase vzali prachy, kurva, na tyhle kavry. Já nejsem skoro obřezaný, počkat, co? To nedolítnu. Jsi plešatý na koulí. Počkej, Viglík, ty máš Viglík 1999, to znamená, že ti je 24 let, ale i tak ti tohle přišlo jako vlastně to jako nejlepší, co vyplodíš, co se humoru týče. To máme hodně společný, jo. Já to mrdám do prdele, na tohle se tak blbě skáče, když ten kokot není vycentrovaný, ty vole, který píču zdesignoval tuhle hru. To je absolutně v kundě. Musím zkusit znova. Co to kurva je? Melichar to prejde dát simultánně s tebou. Výtečně. 0% progres, pak champ. Chat. Stačí se uklidnit. Co když jsme to dneska studovali v intru na začátku streamu? Co jsme se přesunuli k rimming části tadyhle z toho streamu? Máš plánu to dohrát? Smrde, já jsem doslova doskákal 40-hodinovou jumping mapu, ty se mě ptáš po hodině gameplaye, jestli tohle z toho hodlám dohrát. Ty jsi ten, kdo ztrácí pozornost a cíle vědomost, ne já. Já jsem loknutej na ten cíl. Až Melichar streamuje na hej. To je teplouš. Není šance, že by mě Melichar porazil. Scarecrow, děkuju ti, bro.
Living in a gangsta paradise. Jestli další song bude Weep Song, oficiálně opouštím tenhle ten stream. Máš dobrý trapézy? No, to je z toho, jak tahám tenhle stream. Ty sám teď nedolítneš. Hodný kluk. Hodný kluk. OK, chat. Teďko přijde jenom progres. Nic jiného tady nedělám, nic jiného neumím. To je jediná věc, na kterou jsem byl naprogramovaný. Vítězství, úspěch, posouvání se kupředu. Hail to the king, baby. Čilíček, čilíček, bratříček, absolutní pohodíček, rozhodně nemluvím píčoviny, jenom abych zaměstnal svou mysl a mohl dál skákat. Mám 10k dono ready, až budeš úplně nahoře. Čet, tenhle muž lže, nevěřte mu. A? Čel, teď jsem zpátky na tu dálnici nahoru a pak je čas na progres. Dostat se do progress timeu. A teda poslední. Žádný úvu, není tady úvu, neexistuje. Výbové tady. Výbové, my zničili život! Ale ne. Ale ne. Oh no! Ale v klidu, chat. Stejně jako u Only Up, musíme si... Já musím dostat do ruky ten začátek, ať opak prostě přeskáču. Můžu poslat 10k přes hype chat, můžeš, ale věř, že reálně tebou budu pohrdat po zbytek streamu. Pravděpodobně měsíce, pravděpodobně roku, ačkoliv jsi mi poslal takový peníze. Počkejte si, ty vole, já budu vysoko. Prosím, ať už je září, smradi půjdou do škol a reálně tady je ten chat nebo jaková tragédie. Hele, až jako na pár výjimek, tak naopak mi přijde, že tohle léto je jedno z nejklidnějších, co se chatu týče. Minulý rok bylo léto, minimálně červenec, absolutně kurva hrozný chat experience. Primárně díky Gamble, Metě, Maltě a tadyhle s tomu, prostě ty témata tomu nahrávali. Teďko jsem tady půl roku jako... Vystřinul Adélu, hodně Inter jsem skipoval a šel jsem primárně jako na hry. Což to taky trošku pročistí. Lo. 2020, no ty píčo, ty covidový roky měly svoje. Takže reálně jako zatím tohle to léto, naopak, já vidím jako dobrý. Jako je to léto, když jsem doslova dohrál Mankind Divided na 4 streamech, vole. Bych nikdy nečekal, že bych udělal. A respektive, že by to i fungovalo a bylo to v pohodě. To samý What Remains of Edith Finch. A další věci, chápeš mě? Děcka jsou teď na dovolených a táborek, musíš počkat na srpen. A proč bych čekal na děti, vole? Čet, co kurva jsem, nějaký hunter v dodávce před vaší školou? Čet, seriózně, já vás žádám na koleno. Tady není nikdo jediný. Tady není jediný člověk. Tady není nikdo jediný. Kdo chce poslat song, ale není to Weep. Kde jsou tvoje hlavní obecenstvo? True not. Actually, většinou se mnou fotí adolescenti než děti.
OK, jestli se jedné dostanu zpátky na tu silnici a nebudu tady dělat nějaký progresy. Tak někomu ublížím, ten někdo pravděpodobně bude začínat na jo a končit na Ruslav. Pane John Deere, děkuju ti, jak to jde. Píši to, ne. Kámo, tohle je doslova česká, český Barbie remake, kde hlavní roli bude hrát Dominika Myslisová. Nikdy se nedovít. Já na videu nosím to, co by si děda, nejedu si značky jako Barbie od Mattela. Všude kolem aha, to byl name drop. Starý věci kouzlem jako Arabella. Já vím, já znám cestu, kudy mám jít. Nebýt jako ostatní a to je můj štít. Já vím, já znám cestu, kudy mám jít. Nebýt jako ostatní a za svým se jít. Mě baví, je to lepší. Navštěvuju bazary od Blavy až do Prahy. OK, ty VIP songy nebyly dost tak špatný. Ha! Uvědomění fáze. Čau Vojta, díky tomu, že jsi natáčel Dark Souls, jsem VIP. Co? Děláte si píču, chat, jak kurva konkrétně jsem já zodpovědnej? Dark Souls sérii. Za to, že vy jste prostě začali sledovat anime. Jebe vám. Nikdo se nedoví. Vážně mě to baví, nosím to, co chci. Vymrzej mě! To není možný! Ooh, ice cream so good. Ice cream so good. Yes, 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 yes. Ooh, yes, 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 yes. Dobrý, safe. Yes, yes, yes. Být jako ostatní a to je můj štít. Já vím, já znám cestu, kudy mám jít. Nebýt jako ostatní a za svým se jít. Ale kurva, nená. S novým sladí, navštěvuju bazary z Vídně do Ostravy. To přebíhání je tady, jak si drží momentum, to je tak jako, to je tak neuvěřitelně na píču. Xíku, děkuju ti kamaráde. Mě by si tady jestli hry hrát ve Fortnite Creative. No, to budu hrát, až bude příští sponzorovat Fortnite stream. Tak to budu hrát, budu to hrát doslova ve Creative Fortnite modu. Kámo, počkej, kdo normální kouká na anime, nebo hentai, nebo tak, chtěl bych ty lidi vidět 30 let panicové, ne? Joy emoji. To je taky nová pasta. Čo já automaticky, jakoby, sorry, ale jak mi napíšete zprávu, co je třeba na 3 řádky plus, tak automaticky usuzuju, že to není váš názor, že to je prostě pasta. Že chcete primárně, aby to někdo skopíroval. Takže... Proč mi to ukazuje, že tady je jediný song? Já nevím, podle mě to je rozbitý media share. Čau Vojtas, jsem ten kluk z tábora, kterého si učil honit. Ale! Můj syn je teď taky na táboře, ale za týden se vrací domů, takže čekej, že budeš mít v chatu dalšího dementa navíc. Píčo, sleduji, jak teďko na kabáty, tady budu absolutně dominovat tuhle hru. Primárně prostě potřebuješ dobrou hudbu a už to řežeš. Je to kej debil, vole, sam mrcosí na té loďce, než to, aby se chytil. Jsem
Vidíš, vole, jak lezu, vidíš, jak lezu, vidíš, jak lezu. Vidíš, jak lezu. Mega progres. Klamní nikdy nezmizej pohody a já nikam nejdu! Pane Antrax, nazdar! Rád tě tady vidím! Speciálně pojď, to není Weep Song! Salz und Muskatnuss. V klidu, soustřed se. Je lepší skočit dřív než později tady v téhle hře, protože ten vyjebanec neumí prostě, neumí se vůbec odrážet. Oh, oh, oh! Let's go. Tam si trochu neměkej polkovej hudby, Beleř. Let's fucking go! Komex jík za 26, Yugi jík za 100 páďo, děkuju. Jendo jík za 5 klíšťán, Traxi, děkuju ti. Če, pište si, personal best do 5 minut 30 sekund. OK, máme deal? Chtěl jsi říct 5 hodin? Ne. 5 minut 30 sekund. Bucks. Já jednou na tábor... OK, chat. Já nechci slyšet vaše storky z tábora. Já vím přesně, jak budou začínat. Jakoby, to si koledujete, tady přijde Vanessa a začne. Takže jednou na hudebním táboře. A začne to. A pustí se něco, co prostě a jednoduše ty vole nechceš, aby pokračovalo. Whoop! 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 That's the sound of a police! Whoop! Whoop! Hail to the king, baby. Jsem říkal, vole, že tam za chvíli jsem. Slay, huh? Slayando! Slay, huh? AI XQC, konečně ty vole, dobrý content. Tímhle songem mám mě oznámím, že nejsem gay. Tenhle song nechám hrát na svatbě. Mojí mámě konečně potvrdím, že nejsem homosexuál. Ahoj, jen bych se chtěl zeptat, když si koupím, že Steamu Zaklínače jedničku, bude to mít český dubbing? Jo. Steam i GOG verze to má. Na GOG to je dokonce zadarmo, když si vezmeš tu karetní hru. Teď ty vole, teď čuchám. Teď čuchám tučnej. Fucking personal best. Paráda, děkuji. Kolem je spíš ptučnej pád do 30 sekund. Já, mě mi to líto, čete. Nechtěl jsem vás zranit. Ale dneska vyklízím váš chatlog. OK, boys, u koho najdu rasistický příspěvky v chatlogu z roku 2016, ten dneska musí odejít. I'm exposing. I'll take you back to 73. Before I ever had a multi-platinum selling CD, I was a baby, maybe I was... Dobrá zpráva, není to AI song. Děkuju, Vášo, toho si vážím.
kiss me goodbye. No, I don't on second thought. I just fucking wish he would die. I look at Haley and I couldn't picture leaving the side. Even kurva, jde tam jako doskočit. Pohoda. Chat, představte si zezadu, že tady je ten frajer je Eminem, který je teďko buff a jde zbít Machine Gun Kellyho, který je někde na vrchu. Hnedka to nabírá nový grády. Ale on je bílej. Co? You cry, but tonight I'm cleaning out my closet one more time. Jsem GKB, ale nebyl nikdy na vrchu. Ha! No rozhodně leze velice vysoko na pódium. Nebo minimálně to tak bylo na Rock for People. Tenhle jump normálně prostě nejde dát. Chat, kdo kurva říkal, že nebude PB? Kdo do píči říkal, že nebude PB? Vy zasraní hejteři, kde jsem kurva, kde jsem? Přesně tak, na personal best. Chlapci, chlapci. Vyloženě personal fucking best. You could try to tell the part the way you greeted me, ma. But guess what? You're getting older now. When it's cold, when you're lonely, and Nathan's blowing. When it's station, he's been in notice the clone. And hey, this is beautiful. But you'll never see her. Slay, huh? Jak tam mám skočit? To jim dali těch lidí za 4, 5, 1, ty magore. But how dare you try to take what you didn't help me to keep. Jak tam mám skočit na ty kola, nebo mám skočit na ten vagón? Podle mě ty vole, ten vagón je lepší volba. Kola jsou bullshit. I'm cleaning out my closet. Let's go. Ty vole. Chlapci, chlapci, kdo je hustler? Podívejte se, jak to procházím jako absolutní vydělaný rodiči. Co? Ne! OK, dobrý. Oh, můj bože, ta leskulina mě málem pohltila, málem jsem zajel. Tím nejde propadnout, že ne? Proč stojí na míst? Ej, ta hra je tak broken, že já reálně nemůžu popsat ani, jak moc broken je. Který retard posílá kabáty. Kámo, tady prostě týpeček nejdřív úplně. Už ani jeden AI song. A pak, kurva, ale nemyslel jsem kabáty. Musel bylo, že němu se nic nelíbí. Never sub, never donated, never made a share. Moment, čeho převlíkám se, abych mohl pokračovat ve svých rekordech. Stovka žen, si nedokážu ani představit, stovka žen, s kýma jsem se ani nebavil celý svůj život. Hoj to Melichar má prej svaly a ty máš tufy, jak co myslíš? Melichar se jenom bojí, ty vole, že prostě ho doháním. Melichar se bojí, že ho doháním, protože on ví, že já mám mnohem větší váhovej základ než on. On je kurevsky vychrtlej, ale je samej sval. Ale já jedu bulking, kamaráde. Já budu dělat maximálky normálně. Ty se vypadá divně, če se sasy. To je pěkně sasy, co tohle to je?
Bro, to je ten plácek, kde jsme hráli Focus. Ty pičo. OK, takže do bazénu. Let's go. To trefím, chat, to trefím. Jsem dobrý. Jsem tu? Jsem tu, GG's? GG's, chat, GG's? Jdu se vychcat do bazénu, jenom protože můžu. A jdu se vychcat IRL. To ne, co to je? Chat! Bavíte se dnes večer? Jste ready vylíst kurevsky vysoko? Fucking ready! Jít jenom nahoru. Jenom nahoru. Opakuji. Tady to máš ty ubreče, tady máš kabáty ty ubrečený četer, doufám, že táta zmlátí. OK, boys, bylo by trapný po takovýmhle hypeu spadnout na prvním skoku. Pojďme to udělat. Co je do píči? Děkuju, Antrax, to je 4 kilečka, ještě jeden. O. Balóny. Kurva, to je pěkně ostrá propiska. Dobrý. Kdo se točí nad ránem ve šlotinách? Chat, výloženě. Only progress. Only pro... Nabídka, co se neodmítá? To je sračka. Ty vole! OK, boys, musíme to dobře načasovat. Zákazka kvalva, synkaj zlaťák. OK, bro. Ty vole, on udělal prostě odpálí ta sračka. Štěstí, že tady je místo, kam kde se můžeš zachránit. Close one. Co se mi zvrace, když jsi na těch fidget spinnery? No, no, byla to špatná éra. Jedno XD a vypínám hru. Ty vole, já nemůžu už víc do strany. Já už nemůžu víc do strany! Tak tady se chytíš. OK, tak tady se chytíš. OK, tak tady se... Fucking hell, man! Fucking hell! Hele, aspoň víme, kde je zatím personal best, tamhle, u toho točícího se modrého nesmyslu. Je čas na kýbl, tohle bude na dlouho. Če, dneska jdu spát ve 2 ráno, fr. Já musím uklízet a ještě dělat nějaký super důležitý věci. Minus 400 lula, ještě si dole. Dobré, AI Nikol, aspoň nejsem hype chatter. Jsem dal jich ze stolečku. Včera jsem zjistil, že mám díru v ponožce, kterou jsem si od tebe koupil v několika měsíci. Tak jsem si objednal rovnou 2 páry k tomu a mikinu. Včera on normálně mi právě teďko řekl, když máme prodávat ponožky s dírama, tak se normálně znásobíme příjmy. To je skoro jako kurvítka, který dávají do telefonu. Lady Marketka, díky za nového Sabotša, vítej tady. Milané, díky za 47. Če, už to máme Likard nainstalovaný a hraje, nebo jak? Ne, už se bojí, že by to nedal s ostravským internetem.
Už to dohrál. Jsme je řekli. Hej, proč jakoby, proč dělá tak velký skoky z místa, když drží shift? On se prostě odpálí úplně do sraček. Čem ten běžnej mezerník, ty vole, je úplně dostačující. Co to kurva je? Píše četr tady. Tohle? Hádám nějaký song, který jsem někdo poslal a ještě si za to zaplatil. Protože Seth Sakramensky miluje postavy, který z nějakého důvodu mají vzezření 10letý holky, ale prsa 40letý matky a podle loru jim jsou 3000 let. Zvědavu těch zapne speedrun z YouTube, bude předstírat, že to je jeho gameplay. Če, a to jsem jako udělal vyloženě u jakýkoliv kurva hry. U jaký hry jsem do hajzlu udělal něco takovýhleho. Všechny jsem postihy vyskákal, nikdy jsem ty vole nezapnul speedrun. A nenechal jsem ho dohrát a tvrdil jsem, že jsem to dokončil. Když už jsem pustil speedrun, tak abych se podíval na extra těžký skoky. A následně je skopíroval, což ty vole v případě toho Beton Brutalu je mnohem těžší, než by se mohlo zdát. Jump King, dohrál jsem všechny mapy poctivě. Lituju toho doteď. To pojď můj hochu! Kámo, jak na to můžeš mít nervy tvl? Media share. Je to, hele, vyloženě. Je to úplně jednoduchý, ještě to lidi platěj, tak tě to nemůže srát. It is quite simple. Jo? Je to jednoduchá metodika. Dobře, ale do prdele, když se budou posílat kódy na top do noh, chci svůj zipák. Chci svůj sick ass zapalovač. Příští rok budou v top donoboxu hodinky. Teď jsem to líknul v případě, že to fakt uděláme, já jsem píčus. Ach jo. Blbl. Bouty, co jim můžeš snít řetízek? Jo. Ale bou ze slaniny. Nebo z čongosových džerky bude ten řemínek. Tyba, my jsme jako reálně teda měli jako 2-3 songy, které byly normální. A vlastně se prostě automaticky vrátili zpátky k tomu anime. Domluvil jsem Melikarovi, dá hru a potom to půjde zkusit. Proč to píše uživatel Fialova drahota? Čím jsi mu kurva vyrožoval, že Ostrava je ty vole region, který je nejvíc ty vole zasažený státní inflací, nebo jako co? Dneska je tady buď Eminem, nebo Veep songy, nebo kabáti. Zajímavá kombinace media share. Něco chybí. Kde je můj top duno package? Chat, ještě jsem je neposlal, OK? Jsem pozadu s výhrama, s točaléry a s top duno balíčkama. To je trpělivý. Já jsem vyprc, OK? Tu... Aha, abych spadnul na schody, dobrý. Chybí mi řezník. Pa, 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 pa. Vojta si jdeš doslova Kaneki Ken. Dobrá, já nevím, co to kurva znamená. Přestávám jim mluvit výpštinou. Rozumím akorát Kenovi. Then I got a little bit older and I realized she was the crazy one.
But there was nothing I could do or say to try to change it, cause that's just the way she was. They said I can't rap about being broke no more. They didn't say I can't rap about coke no more. Ah, slut, think I won't choke no more. Slay, huh? Yo. So good. Slay, man, you're good, you mods. Slim Shady, they put together, huh? I'ma pull you to this bullet and put it through you. Set up slut, you're causing too much chaos. Bend over and take it like a slut, okay, ma? Rozmuchy, že vývojář Tom nedokázal reagovat na světové dění tak rychle. Dle okolí večerem skáčeš, tak soudí, že se jedná o českého turistu, který utíká před ohnem na Rodoši. Nepřipo, jak německé aerolinky zrušily ty vole lety. A jako to, cestovky. A český řekli, lmao, prostě nechoďte tam, kde to zrovna hoří, ale prachy vám nevrátíme. Pošleme tam další, zaplněný evakuační střediska a oni. Ne, to je v pohodě, leďte dál, vole, ale hlavně to nerušte, protože my bychom vám potom nevrátili prachy, protože nemáte pojištění. Německý cestovky se prostě už naučili, že by neměli lidi posílat někam, kde je silný plamen. I ain't asked to rap, but I rap on apps. I got a new blow call and just had a strap on at it. Whoops, is that a subliminal hit? No, it's criminal intent, it's sort of my... Personal badge za chvíli, chat. I think I'll take him in kostech. All to do with a game then, if he doesn't... Yeah, I'll take him in kostech. Přeji nemají fixnout tu kameru, když only up to mělo fixnutý, že můžeš mít tu postavu prostřed. But that's normal, ain't it, Norman? Serial killer hiding murder material in a cereal box on top of your stereo. Here we go again. We're out of our medicine, out of our minds. We want in yours. Let us in. I'ma kill you. Yeah. I'm retardovaný. Jednu německou cestovku znám, jmenuje se Wehrmacht Tour. Ale nepřipomíne mi ten klip, kdy jsem spadnul Foley Up nebo někde prostě a z ničeho nic prostě po tom pádu. Jediný, co jsem ze sebe dostal, byly slova Adolf Hitler, světová tour. On, reálně se vůbec něco stalo, nic to vzalo. Odmítl jsem elaborovat. Až začal jsem skákat dál. Eminem i Veep, tady to máš. Neuvěřitelný. To v beton bath, skvělý. Ale zase na druhou stranu, jakoby můj mozek po 30 hodinách beton bath byl prostě ve stavu, kde... Naštěstí to mám všechno klipnutý. To byl Freudian slip? Nebyl. Adolf Hitler, světová tour. Ok, chat. Chybí kontext k tomu. Jsem viděl na triku. Hyperione, díky za 9, děkuju ti. Já jsem byl ovlivněný. Za půl se byl na mě peer pressure. Ty píčo. Teď mi ale peer pressure protrhl trenažéry. Vojta, jak se rozčiluješ, to je sranda, ale umíš si představit Melichárka? No, jako triko ze sebe neserve, protože Melichár už prostě rezignoval na to, že by nějaký vůbec nosil. I'm just playing. Nebyl jsem ani na Barbie, ani na Oppenheimeru, radši tvoje streamy. To je ale velká chyba. I feel so good. Říkal tu někdo Mad Warrior, mám něco lepšího. To je český rap. Ty bys taky nenosil triko, kdyby si měl postavu je řeckýho boha jako Melichár. Kamo, a jaký řecký bůh je Melichár? Vychrtlón?
Jaký řecký filozof je Melichar, kámo, všichni byli fucking beefed. Já ani jeden z nich neměl, ty vole, 50 kilo. Oh yes! Pane Nít, děkuju za dvě kilečka. On je pivoný sos, to je radován. Chlapci! Jaký vejš se seš? Takhle. Dobrý? Chat! Chat! Melichar je bůh veloné sos. Veloné sos. Tak to ne. Drž hubu, teď hrajou kabáti. Kámo, týpeček tady prostě se odmítá zasmát na veloné sos, dokud hrajou kabáti. Melikariantický bůh nemezonetos. Klasické. Píčo, teď to cítím ten personal best, kamaráde. Oh, cítím ho ve větru. Oh, shit, smrdí to tady rekordama dneska. Smrdí to tu rekordama. Kdo poslal cecky do chatu? Já vůbec kurva nechápu, proč se směju, když jsem doslova starší jak Melichar a jsem furt u rodičů. Ha! No a? Na tom je nic špatný. Čet, hele. Čet, ať to máme jasný jednou provždy. Mě vůbec nevadějí lidi, kteří jsou do 30 u rodičů. Protože aspoň neutrácíte takový píčoviny jako nájem a máte víc peněz na to, abyste tady donovali a sabovali. Zůstaňte tam co nejdýl, hlavně kurva vydělávejte. Let's go. Tak. Bacha na balonky. To není PB, ale plesnivý pop filter. Če, držte píču, kde jsi ty skurvený balonky, kloužou. Ty vole, ty fidget spinnery jsou totální mega píčovina. Ale v pohodě. Chat, I got this. Okay. Homosexuals are biking it. It'll be, I can't sell this shit. But either change the record or it's not coming out. Bro. Fucking stop and look through. Hey yo, I sit back with this pack of six-packs in this pack. Get this weed, just me. This shit needed to be the missing this MC. On this earth, this is birth, I've been cursed. With this curse to just curse. This blur is the search, and the sauce shit that works, and it sells, and it helps, and itself to relieve all this tension, this space, and these sentences get in this stress that's been eating me recently off, but it's just, and I rest again peacefully.
But at least have the decency in you to leave me. Hele, hele, hele. Když teď proskáču ty fidget spinnery, tak mi musíte všichni zatleskat ve stoje, okej, okay, chat? Máme deal? Tak jo. Máme deal. Máme deal! Nezajímá mě, co píšete, máme deal. Máme deal. Prostě máme deal, už jsme dohodnutí, už s tím nic neuděláte. Do píče! Ok, jak ten další pokus. Ten další pokus se počítá. Ten další pokus, samozřejmě, jsem myslel. Every day I am... Whatever you say I am, if I wasn't, then why would I say I am? In the paper, the news every day I am. Okay, dobře, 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 dobře. Musím si to vypočítat co nejlíp. Tenhle týpeček si myslí, že tady ty vole, se snažím sestavit bombu. Do piče, do děv... Okay, chlapci. Well, the landlord of thought is the one you put up when you don't give a fuck, when you won't just put up with the bullshit they pull, cause they foolish shit too. When a dude's getting bullied in suits up at school and they blame it on Maryland. And the heroin, where were the parents at? And look where it's at. Cecky z 2000 mi píše, začni se konečně snažit. First message. Tak já si představuju, kdyby se objevil můj otec prostě po x letech v chatu a tohle by byla jeho první zpráva. Žádný introduction, jenom prostě let's fucking go, vole. Jdeme rovnou na vaření. Chat, víte, jak vysoko jsem? Vyloženě vidím, až na konec mapy. Však Cecky si je tvůj otec? Jo, a Šourek 13 je můj největší donátor, vole. Tam máš dál za vtipný jména. Co dělá ten retard? Nějak vysoko nahoru to ještě jede? To nevím. Až tam vyskáču, jak ti to povím. Jestli to teď despresu vinu pěči kristy nepošleš mi na upřed milion, poft, každopádně na čem si dojít tím jen. Teď to padne. Jaký byl tvůj maturitní ples? Na píču chtěli, abych pomocí toho, že jsem známý za Let's Playů, abych sdílel soutěž, aby měli, v případě, že by měli mít hlasu, tak aby měli nějaký pití zadarmo a podobně, a zároveň mě nepozvali. Ok, zatím easy. Oj, karamba! Až tak řve, ten retard. Opakuj, Hermler. Vyrohoč. I'm Kjodram Kvob. Málem jsem vyklou. I'm Spansi Drum. Vodr, sál. Univerzitní opice, děkuju, pane opice. Teď to vyjde. Příliš jednoduché. To je vymrdanec bílej! Ten fidget spinner samozřejmě. Ty vole, v tom songu zrovna racist, I'm white.
I'm on natural. Failed at the king's list. Oh, a natural born killer. Měl bych zdoublovat svoji snahu. Marku si dal soukromý Instagram, musíš ho sledovat, aby si viděl jeho storyčka. Takže jako nevím, no. Co mám teď dělat, vole, mám jít do Řeporí pro svoje nové občanství. Nebo dá follow Markusovi. Ale dopí, já jsem... Já to nechápu, vole. To by nemělo být tak těžký. Ale důležité je, že teďko už nespadnu úplně dolů. Balónek 1, balónek 2, balónek 3. Hlavně nesklouznout, nevyklouznout. Pozor na propisku. A jdu nahoru. Vyprcaný fidget spinnery. Nemůžou mě porážet do nekonečna. Yeah. Baldur's Gate 3 dáme, až vyjde. Ale nečekal bych, že to budu dohrávat. Respektive ne, na streamu, protože ta hra jako bude opravdu dlouhá. JAK?! A prdel pozná středověk. Chtěl jsem ještě poslat jeden banger, bohužel už mě to banka nepovolí ever, tak přeju všem příjemný večer, Beč a Gre. Chicky pow, chicka chicka chicka, wow wow wow. Yes, who's there? Bad buggy. Shady's there. Silver sweet. Hail to the king, baby. Guess who's there? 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 Ty vole, to je fakt v hajzlu, ty zasraný spinnery, já se musím kurva podívat, jak se točí, já dobře se... Musím se prostě... Můj positioning musí být perfekt. An ovulating. But your husbands are problems complicating, so the FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. Kimchi tea, but it feels so kimchi without me, so go on then, bum on the lips, stop that, come on the lips, show someone the tits and get ready. This shit's about to get heavy, I just settled on my lawsuit. Fuck you, Debbie! Yeah, this is the jiná část, která tam neměla být v TV verzi. Eminem se otáčí v hrobě. Ty spinnery jsou mega sračka. Já vůbec nedokážu to. Navíc teď je další hra, na kterou jsem taky závislý. A sice ty Halls of Torment, kde jsem včera dokončil run na první mapě. Vymrdaný Vampire Survivors, ty vole, type hry. Testing, attention please. Čeky už by byl nahoře. Jo. A máš nějaký statistiky potvrzující tohle tvrzení? Because it feels so kitschy, without me, I said it's too many, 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 too
Anybody who's talking this shit, that shit, Chris Kirkpatrick, you can get your ass kicked. Worse than a brutal rape, biscuit bastard, so Moby, you can just go Moby. To that fake only app? Jak jako fake. Jak jako bych se všech řekl, která je doslova asset flip, one reboot. Jo, jak to jenom, jak on tohle doskočí. Hele, to pravítko je přesně na můj penis, končí na 15. So selfishly. Here's a concept that works. Už nejsi relevantní streamer, Ed, stres lepší. Jakoby... Rest to má easy na Slovensku, ty vole, jako ty vole, kdo tam do prdele bude kontroverze, že jo? Teda, kdo tam bude kurva konkurence? La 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 la. OK, tu je jenom kousíček nahoru. No nic, chatmejte se, mizím sledovat vej, a. Holy shit, tady je výtah nahoru. Pokud nevidím konec, keď sa pozrieš hore, no? Život je konstantní climb. Grind. Myslíš, že se ještě oplatí začat streamovat, keď jsou tu taky velikáni jako ty? Ne. Stejně jako se neplatí zakládat firmu, protože už stejně nebudeš další McDonald's a už vůbec ne, další Tesla. B-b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 -666 kapela 666 kapela 666 kapela Substance, proč tady je doslova zvolé? Joy Division. Play, huh? Ice cream so good. Jste mi ale děkuju, bratře. Jsem rád, že tady jsou taky ten masterpiece, je konečně dobrý song. Martin Arimpolka, nerozumím ani slovo, takže zvu SH, Martin Juluksik, ej, Martin Juluksik. Jako jestli se mají se vyplatí začínat, ty vole, tahle otázka je na píču už jako z začátku, to je celý. Ta otázka je úplně na píču už v základu. Jestli začínáš streamovat s tím, že se ti to primárně má vyplatit, tak na to je špatně a na tom Twitchi jako neuspěješ. Protože Twitch ani není jako dobrá startovací platforma. Bular říkal, že si tě občas pustí, mu jeho pustil, je to muž vybraného vkusu. Jo, jako, já jako ono to, ono skrze tu českou rap scénu. Martin, nepočkej, proč jsem zjistil, že tam je prostě hoje, že to jako docela dost, jako to, to docela dost prolíná, že hodně z nich prostě hraje na PlayStationu, jsou to většinou jako relativně, jsou to lidi jako okolo třeba mýho věku. Takže prostě od Šína po Greje, po Red Zeda, který jsem prostě všechny potkal v Brně. Vlastně teda Greje jsem potkal až na Rock for People. Tak to, mě to nepřekvapuje. Co tam jako samozřejmě akorát je to, já prostě nejsem jako to, já nejsem žádný velký fanoušek českýho rapu. Ale to jako je irrelevantní pro to, jestli jako tyhle tě někdo sleduje nebo uznává nebo tohle, že jo, podle mě můžeš úplně v pohodě respektovat něčí kariéru bez toho, aby si ji jako osobně konzumoval, že jo. Nevím, zase mi se to oplatí z hlediska peněz a jestli je možný budovat komunitu, samozřejmě. Tak hlavně má jako výhodu, že sice ty vole ten Twitch větší, ale o to víc můžeš. O to víc jako lidí může zasáhnout. Medway jsem dohrál včera na první západ. Co do píče točí?
Tak to je mrtka. Stop! Give it a three. You hold all the keys to the Jason, don't you? I know you heard. Medikár vzkazuje, že zapíná hru, máš dropnout na začátek, ať je to fair. Co nebude fair, já už jim kudy má běžet. Za kolik drofneš na začátek? Teď jdi do prdele, nejdu dolů, spí, jak jsem vysoko. Mně se tady líbí, nech si dolů. Ty lízátka, co tamhle se točej, to bude hrozlivý. To bude mega sračka. Za 3K bych určitě padnul dolů. Za Melikarem. To je jako jasný, ale... Proč bych to dělal? Efekt je, proč by to ten člověk dělal? Je jednodušší začít firmu, která by ti mohla vydělávat 100 tisíce, nebo začít streamovat na Twitchi, který by ti mohl vydělávat 100 tisíce. Nemám absolutně kurva tušení. Firma může být doslova úplně v čemkoliv. Já to ochladím. Nicméně na Twitchi vydělávat 100 tisíce záleží. Ty si bereš 100 tisíce jako 200 tisíc měsíčně, jak to tady jako má pár tvůrců, ale to množství je relativně nízký. Firm, který mají tady z toho jako v profitu každý měsíc, máš samozřejmě nezměrně víc. To může být po jakýmkoliv kurva segmentu. Děkuji, Indra, zík za 26. Máš aspoň 6 firm za 3 roky? To je dobrý joke, ten jsem neslyšel reálně ještě. Díky, Glane, za 9 měsíců. Kratomax, zík za novýho Primoše. Chat, víte, že... Víte, že... Můžete jít na Prime Video a mít tam suba každý měsíc za 79 korun a k tomu mít i všechny Amazon seriály, Primeový, Prime Video. K tomu i herní dropy a tohle všechno za jednu jedinou cenu, 79 měsíčně. A každý měsíc to pak jenom tady obnovíte, když kliknete na předplatit, tak tam budete mít Prime token na využití každých 30 dní. Jo. Pedro, dík za půl roku, nazdar, dík za resub toho Primoše, o kterým zrovna mluvím, děkuji. Glejne, děkuji taktéž. Davingu, dík za 18, děkuji ti, Prime. Moc zdraví pro studenta. Kamu doslova studenti jsou největší, nemají ušetřej nejvíc, protože neplatí daně. Kej Kouna, dík za 20 měsíců, Primeček. Menka určitě u Fidget Spinneru, keci. Mám iPhone, takže platím plnou cenu. Ty to podle mě platíš víc jak plnou cenu. Já jsem kokot. O, tohle bylo hodně plus. Jsem student a platím daně. No to jo, ale platíš jenom studentskou, jako to studentský jsou značně snížený. Nebo ne? No určitě jsem. Ale vymrdej mě! Melichare, jdu za tebou! From the heavens I fell. Cringe. Ty vole, vymrdanej puk.
Vymrdanej fuuuuk. Pojde to udělat pro content? Je to mu tak? A jen dostal ty 3K. A tak, opláču. Mohl jsi mít do no, děkuju ti, bratře. Děkuju za ten protip. Polepším se do příště. Kurva, tady je úplně na piču, že na rozdíl od toho Madway, kde to šlo hodně jako zamířit, tak tady jste fakt jako only up, že ty jak padáš, tak jsi jenom v určitém čtverci a nemůžeš vybočit z něj víc. To znamená, že pokud prostě spadneš tak, že v tom čtverci pod tebou není jakoby něco, za co se zachytíš. To je píči, vole, to si tam, i kdyby to byl ty vole 90-kilometrovej drop, ty už tam, ty tam nedolítneš. On si prostě, má určitý limit, pokolik si můžeš pohnout doleva, doprava, dopředu, dozadu. Což jako nedává žádný skurvený smysl, to limit toho designu, ale o to horší jsou potom ty pády. Let's go, Captain. Let's go. Klasické. Medichar spadl. Kurva, ty to teprve teď zapnu, jestli mi budeš psát, pokud ty co spadnul a nebudeš psát nic jinýho. To bude furt padat. Začátečník. To já už jsem seasoned profesionál, neboť v téhle hře mám přesně 135 minut. Hail to the king, baby. Ein Fischer mit der Rute wohl auf dem Uferstrand. Jak poznám, že ten Prime za 80 korun, píše to má 6 dolarů. Když je to switchné na českou, tak to je normálně 79, tam svítí. Když tam máš 6 dolarů, tak jsi buď na špatné stránce, nebo to nemáš v češtině. Prime Gaming ne, Prime Gaming je dražší. Ty chceš to Prime Video, který je v Česku za 79, pak tam ten gaming propojíš už bezplatně. Teď jsem ti vzpomněl, že jsem ti chtěl říct, že ty ponožky od tebe jsou mé nejoblíbenější ponožky. Tak to dává smysl, jsi objednal další. Děkuju ti, kamaráde. Prime Gaming a Prime Video je v Česku po jedno, obojí je 79, jo? Já vím, že nějaký týpeč si tam najeli na ten gaming a že ten jakoby je natáhnul. Pam, pam. Za chviličku budu zpět. Olamr, Pavon, Dračkova, jedinej pan Karel Gott, kopírovaná hudba, nervy, jedu Farel Mod, I'm happy, 90% české tvorby, je revival, Julius, Meinl, Konzum, lidi jsou hluši slepí. Farna ujebala hudbu k tomu celý text, Evičce to prominu, věřím, že by byl skvělej sex. Matomě, fraška, Stardance, je blej ples, ojebana slza, Adam Mišik nosí tu play dress. Druhý místo pro nefalšovaný nácký ortel, ksenofobní národ, dejte si panský koltem, Já jsem píčus do hajzlu!
Like a ton of bricks. Michal Dabit jede non-stop hovnačk, ahojte, plitky věci do rady. Tyhle pokračování nebo rip-off, je otázka, jestli může být ty vole rip-off něčeho, co doslova byl ty vole Unity Asset Flip, nebo Unreal Asset Flip, jaký rip-off jako samo o sobě. Tum rybiček rovná se hola piča, nejlepší si v republice Jarek Fahanica. Ale že podporujete ten konzů, tisíc men na výběrno stejně dáte honců Česku. Marně já Melicharovi dávám náskok. Pika je zastarala, potřebuje Monzon presto. 10 let je slabý furt, Karel po každý největší patrioti, když jsou turnaje gesto. Prostředník na to, co furt hraje, začni podporovat to, co uzraje. Vazinace v růžový zahradě TV Nova, každá tlusta piča by chtěla být Verešova. Ulice je venku, ne před novinama v 7, 150 tisíc kilů, posleď se a sleduj. Babica je gastrodebil s fejkovým diplomem, Hruška jde zlepšováky s Downovým syndromem. Oblečení v Lidlu za pár korun komedie, Marek Vašut je ze všech největší sommelier. Kudně na manželek prostě, no a masterchef, nenavidím Hyundai, no pijen mi Duster krev. Pavel Nova pije Dylina a k tomu praskač, čas má známý hlas. Je bana sračka. Jsou piče, vymyšlený celebritky, top star, magazín, Mirek Šimunek, zales pod stán, parazit. Volený není Nio, ale teplej Vladko, Bořech utekl na plynu do novina kraklo. Gondikovic fogl zahradky země Česka, Křemek podlaha byl pána těmu země lehka. A není v nich, ale v tom, že podporujete ten konzum. Tisíc men na výběrnost, jen hledáte honzu Česko. Marně hledáte zlato v bronzu, nabídka je zastarala, potřebuje monzum presto. 10 let je slabý furt, Karel po každý největší patrioti, když jsou turnaje gesto. Prostředník na to, co furt hraje, začni podporovat to, co uzraje. Tak. Ha? Jdu se podívat. Čekej. Kurva. Se odsvakl. Brčále, dík za 38 měsíců, trosečníků jich za 34, děkuju ti. Miluju Prime Sub. Děkuju ti, bratře. Breacher, dík za 7, děkuju ti, kamaráde, děkuju ti. Pane Dali, dík za 50, Crazy, dík za 19, děkuju, děkuju. Kolik máme? 2 minuty po půlnoci, to je podle mě už čas to zaříznout.